Oldřišovem se rozléhá ruch pracovních strojů. Rekonstrukcí totiž prochází určená komunikace, která je občany velmi využívaná. My v Oldřišově v současné době rekonstruujeme cestu na ulici Zámecké a stavíme nový chodník na ulici Zámecké a na ulici Opavské. Ulice Zámecká je jednosměrka, kterou chodí naše děti do školy, kterou chodí lidé do obchodu a do kostela, a proto tady chceme zlepšit dopravní situaci tak, aby byla bezpečnější. A na ulici Opavské doděláváme poslední část chodníku, která na této hlavní ulici chybí. Finanční stránka projektu se pohybuje v milionových částkách. Tuto stavbu realizuje firma Careta z Bruntálu. Zakázka je v hodnotě 2 miliony 400 tisíc korun. Dozorem na této stavbě je pan inženýr Jiří Ausvicír. Myslím si, že stavba probíhá bez problémů a měla by být hotová teď v posledních prázdninových týdnech. Jednotlivé etapy sebou nesou diskomfort pro občany bydlící v této části obce, ovšem po dokončení bude sloužit dětem i dospělým k jejich pohodlnému a bezpečnému pohybu v této části. Zatím tuto akci financujeme z vlastních zdrojů. Máme požádanou dotaci na povrch, to znamená na rekonstrukci vozovky. Doufáme, že budeme úspěšní. Tato ulice není jediná, která dostala a teprve dostane, jak se říká, nový kabát. Tato akce zapadá do oprav komunikací v celé vesnici, kdy vlastně jsme začali před několika lety a už dnes vlastně je to asi pátá ulice, kterou takto rekonstruujeme. A již nyní chystáme projekty na rekonstrukce dalších ulic. Z Oldřišova, Radana Doležilová.